Ještě před začátkem videa bych chtěl upozornit, že některé zde zmíněné věci nemusí být pro některé lidi úplně vhodné. Proto pokud mezi tyto lidi patříte, doporučuji tohle video vypnout, abyste nakonec neskončili v bohnické psychiatrické léčebně. A my ostatní se můžeme vrhnout na video. Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Víte, občas v naší společnosti se nacházejí i lidé, kteří jsou totální magoři a psychopati. A to horší je, když se tito lidé potom dostanou k moci nebo k významné funkci ve společnosti. Asi jeden příklad za všechny. Gib du jetzt deine Stimme ab, wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin. Já ještě dostanu ban za propagaci nacismu. A i v naší malé krásné zemičce se najdou lidé, kteří se sice nemohou i zmíněnému příkladu rovnat, avšak i přesto jsou jejich činy kruté a neodpustitelné. Proto vítejte u videa TOP 5 největších zrůd české historie. A vynechávám Boleslava I., Zikmunda Lucemburského, Ferdinanda II. Či někoho z dnešních politiků a další, kteří se nemohou rovnat lidem na seznamu. Páté místo, Martin Roháč z Velké Bíteše. Kdybych se vás zeptal, jaký byl ten nejhorší vrah české historie, co byste odpověděli? Hubert Pilčík, někdo z orlických vrahů, či snad Jaroslav Arana Stodolovi? Ne. Překvapivě jím je loupežník ze 16. století, Martin Roháč z moravské Velké Bíteše. Jeho řádění začalo, když jako voják z turecké války byl propuštěn kvůli uzavření míru s Turky. Jenže si chtěl vydělat peníze trošku ilegálnějším způsobem. Oloupováním lidí. Se svými kumpány tak často oloupili a poté zavraždili bezbranné kupce, kterým potom sebrali peníze, oblečení či dokonce zbraně. Zašlo to až tak daleko, že zabili tři těhotné ženy a následně snědli jejich nenarozené plody. Za pouhé 3 roky tak zavraždili 59 lidí. To je víc než Jack Rozparovač, Charles Manson či John Wayne Gacy dohromady. Celé to však naštěstí skončilo, když byl Roháč zatčen a následně se svými spolupachateli popraven velmi krutým způsobem. Nejprve Roháčovi utrhali prsty, následně byl vpleten do kola, kde mu zpřelámali všechny končetiny a kde také musel dlouho čekat na svou smrt. Čtvrté místo, Jindřich František Boblik. Čarodějnické procesy si jen v Evropě mezi lety 1450 až 1750 vyžádali až 500 000 životů. A 99,9% lidí bylo samozřejmě nevinných. Nejznámější případ u nás se odehrál v Nízkém knížectví v dnešním Olomouckém a Moravskoslezském kraji pod vedením Jindřicha Františka Boblika z Edelštatu. Tento rakouský šlechtic, narozený ve Zlatých horách, který studoval práva a nezískal ani doktorát, byl velký sadista a psychopat. Své uspokojení hledal právě v čarodějnických procesech a jelikož se mu podařilo ostatní přesvědčit, že čarodějnictví je velkou hrozbou, mohl se plně pustit do díla. Nejvíce v oblibě měl hlavně bohaté měšťany, aby po jejich smrti získal nějaký ten majetek. Procesy probíhaly asi následovně. Nejprve se na dané osobě našlo znamení ďáblovo, nejčastěji mateřské znamínko či bradavice. Poté si nešťastníkovi ukázali mučící nástroje, aby v něm vzbudili strach. No a pak se přistoupilo ke klasickému fyzickému mučení, které mnohdy nebylo legální. Nejčastěji se používá palečnice, španělská bota nebo skřipec. No a ať už se přiznal či ne, daný člověk byl upálen na hranici. Často byl oběti nasazen pytlík se střelným prachem, aby se udusil dřív, než se vůbec plamen dotknul. Ale hodněkrát prach oběti potrhal a popálil kůži. A s upálením zaživa to byla teprve kombinace. Celkem tak prokazatelně zemřelo 104 lidí, i když to mohlo být samozřejmě víc. Z toho 48 lidí ze Šumperka a 56 lidí z Velkých Losin, odkud byly tyto zločiny řízeny. Kruté procesy byly definitivně zrušeny po 17 letech roku 1696
a samotný Boblik zemřel o 2 roky později v požehnaném věku 86 let. Třetí místo, Klement Gottwald. Komunisté byli vždy svině. Na tom se snad shodneme všichni. Teda kromě těch 6,9% důchodců. Právo na a jak to, že jsem tam nemohl já do televize za něj? Co mi na to řeknete? A vy jste tam chtěl... No čeho jsem tam jít? No, mě tam nepustili vůbec. A co jste tam chtěl říkat? No, že jsou to čurci, ne, že mají vyše tyhle ty elita. No a asi nejvýznamnějším u nás byl Klement Gottwald. Aneb, jak mu rád přezdívám, český Stalin. Jako nemanželský syn chudé dělnice, jež mu ani nepřipravila jméno a pojmenovala ho jednoduše dle jména, které ten den bylo na kalendáři, vystudoval truhláře. Poté byl vojákem v rakousko-uherské armádě za první světové války. A nakonec vstoupil do komunistické strany, kde se roku 1929 stal i jejím vedoucím členem. Během druhé světové války řídil v Moskvě s Edvardem Benešem protinacistický odboj a po válce se vrátil do Československa, aby s komunisty v únoru 1948 uchvátil moc v celé zemi. Mohl začít. Násilně znárodnil soukromé podniky a dal je do rukou státu a rozpoutal politický teror, který poslal přes 100 000 lidí na doživotí a 230 lidí poslal na smrt svým podpisem osobně. Mezi nimi byla třeba Milada Horáková nebo jeho verný přítel Rudolf Slánský. Roku 1953 umírá sovětský vůdce a tyran Stalin, kterého se Gottwald též velmi bál. Zúčastnil se tedy jeho pohřbu, ale po návratu se mu udělalo špatně a na následky jeho závislosti na pití alkoholu o 3 dny později zemřel. Druhé místo, Karl Hermann Frank. Tento významný nacistický pohlavár, který má na svědomí několik stovek životů, se narodil v Karlových Varech, ale už odmala nenáviděl Židy a hlavně Čechy. Kromě rodičovské výchovy k tomu přispěl i jeho úraz oka, který dle jeho slov mu při rovačce způsobili čeští spolužáci. I proto po zbytek života musel nosit skleněnou náhražku. Z knihkupce, který dodával nacistické publikace, se nakonec stal člen sudetoněmecké strany a nakonec i poslanec Československé sněmovny. Díky jeho radikálním názorům si ho všimla i Hitlerova pravá ruka Heinrich Himmler, díky kterému zastával významnou funkci během okupace Čech a Moravy. Když říšský protektor a též Hitlerova pravá ruka Reinhard Heydrich zemřel na následky úspěšného atentátu, Frank navrhl novému protektorovi pomstu, a to vyhlazení Lidic. Návrh byl schválen a 10. června 1942 bylo během jeho přítomnosti zavražděno 340 lidí, mužů, žen i dětí. Nacisté si celou událost navíc pečlivě dokumentovali. Avšak to nestačilo a o 14 dní později byla vyhlazena další obec, tentokrát Ležáky. Zde zemřelo 44 lidí. Po těchto událostech se Frank stal prakticky nejmocnějším úředníkem v protektorátu. To však nemělo dlouhé trvání. Roku 1945 dorazily spojenecké síly do Prahy a on musel utéct na západ. Byl však v Rokyce nechycen a vyslýchán. Ani jste nepomysleli přitom na nevinné české děti. O osud žen a děti, ani o jiné okrutnosti jsem se nezajímal. Nakonec mu československá justice udělila trest smrti za válečné zločiny a hlavně vyhlazení Lidic. A poté před zraky 5 000 lidí oběšen na dvoře pankrácké věznice. Německo musí žít, i když my musíme zemřít. Ať žije německý národ! První místo, Svatopluk Olomoucký. A na první místo největších zrů české historie se umístil středověký panovník Svatopluk Olomoucký, který má na svém kontě nejvíce obětí v naší historii.
alespoň dle mých zdrojů. Na trůn se dostal díky množství intrik a uplácení českých předáků, aby svrhl svého bratra, knížete Bořivoje II. Svatopluk byl sice zajat králem Svaté říše římské, Jindřichem V., ale ten ho nakonec propustil díky výkupnému, které si Svatopluk obstral rabováním kostelů a klášterů. Nakonec se však s králem usmířil a podnikl s ním několik tažení. Během těchto akcí si však vypíchl oko o větev. Avšak díky němu Čechy dosahovali rozlohy dnešní České republiky. Navíc provedl v té době velmi nevídanou, avšak velmi krutou věc. Vyvraždil konkurenční rod Vršovců, který byl dlouhodobu problémem. Celkem tak pozabíl až 3000 mužů, žen i dětí. Po dvou letech jeho vlády však přitažení do Polska byl probodnut kopím neznámého jezdce, který byl nejspíše ironicky mstitel rodu Vršovců. Pro toto video bylo všechno. Děkuji, že i přes tyto nechuťárny jste vydrželi až do konce. Kdo je podle vás největší zrůda českých dějin? Napište to do komentářů. Pokud chcete vědět více o novinkách a přípravě dalších videí, určitě sledujte můj Twitter. Loučím se s vámi a u dalšího, tentokrát ne tak temného videa, zatím ahoj!